Ahoj bambuláčci, tohle je moje nejmilejší babička a dneska se přišla podívat na náš koncert. Tak co, babi, jak se těšíš? Těším se už aspoň 14 dní dopředu. A já jsem moc ráda, že jsi přišla. Líbilo se mě to moc, byla jsem spokojená a když mě pozvete, tak příště přijedu. Tak to budu moc ráda.